Já jsem vás viděl, jak napodobujete různé cizozemce. Umíte udělat Švejka? Jak si tak asi objednal pivo a klobásu? A já si myslím, že uměl trošku možná malinko nosový hlas. Mluvil nahlas, rázně. Takže koukej mi tam radši povat jedno pivo, než tě plácnu třeba. Takhle bych si to nějak asi třeba představoval.